Já vás vítám, milí posluchači. Je 4.8.2023, pátek odpoledne. A budu mít pro vás různé zprávy z domova i ze světa. No a musím říct teda, že jsem velice zdrcená, protože dnes jsem se od své známé, která také bojuje na stejné politické línii jako já, je to Italka, a dozvěděla jsem se, že před 8 lety přišla o syna a kauzou byl její bývalý manžel, pedofil. Takže jsem z toho opravdu zdrcená, nějak to dávám dohromady, svoje emoce, a snažím se tuto zprávu zpracovat. Každopádně justice funguje na plné obrátky, jak vidno, jelikož místo toho, aby její manžel dlel ve vězení na 9 let v Itálii, tak se volně pohybuje po Vídni. Dostala jsem přislíbeno, že brzy mi bude vyprávět celý svůj příběh, tuto strašnou etapu jejího života, a já se budu moci s vámi o tomto podělit. Nicméně nyní bych tedy pustila převzatý pořad o Istanbulské úmluvě, protože tak, jak nám ji předkládají, tak víme, že to není vůbec tak, jak se zdá. Takže raději vám pro jistotu ještě znovu pustím pořad Trialogy spolku Svatopluk, který byl natočen před měsícem, ale toto téma je stále aktuální. Víte, že i tradiční rodina bojuje neustále a aktivně, takže převzatý pořad spolku Svatopluk z YouTube. Je to trialog o Istanbulské úmluvě a účastníky tohoto trialogu je Michal Semín, Tomáš Doležal a Tomáš Břicháček. Michala Semína všichni znáte, je to vydavatel časopisu Tedeum a je to publicista se zaměřením na politiku, náboženství a sociální etiku. Angažuje se v několika konzervativně zaměřených spolcích a stál u zrodu domácího vzdělávání v České republice. Tomáš Doležal je ekonom, politolog a vystudoval obory hospodářská politika a politologie. 20 let působí jako manažer v oblasti distribuční a skladové logistiky a obchodu s energetickými komoditami. V současnosti politický analytik a poradce hnutí SPD. Tomáš Břicháček je právník se specializací na právo Evropské unie a mezinárodní právo soukromé a publicista věnující se denní na úrovni EU, obecným otázkám evropské integrace a příležitostně také dalším tématům. Ahoj Tomáši Břicháčku, ahoj Tomáši Doležale. Ahoj. Já moc děkuju, že jste přijali moje pozvání do dalšího trialogu spolku Svatopluk. Dneska si budeme povídat na takové téma, o tématu vysoce aktuálním, protože ve chvíli, kdy tenhle náš rozhovor půjde do éteru, tak už možná bude rozhodnuto o tom, zda Česká republika se připojí ke státům, které ratifikovaly takzvanou Istanbulskou úmluvu. Celý se to jmenuje Úmluva Rady Evropy o prevenci a potírání násilí vůči ženám a domácího násilí. A ta spatřila světlo světa v roce 2011. Původně Česká republika se k tomu připojila, ale neproběhl ratifikační proces. A přes
Opakované pokusy se to vlastně nestalo ani v těch předchozích vládách. A teď překvapivě vláda Petra Fialy to hodlá pustit, schválit tedy a pustit do sněmovny, aby rozhodla, zda tuto smlouvu budeme taky ratifikovat. Je zajímavé, že první stát, který ratifikoval, bylo Turecko. Možná i proto, že se tedy ta úmluva jmenuje Istanbulská, že se to odehrálo na turecké půdě. Ale taky zároveň je dobré vědět, že prezident Erdogan pod tom prezidentským dekretem vlastně od ní odstoupil. Sice až v roce 2021, ale Turecko vlastně dneska nepatří mezi ty signatářské státy. A pokud je o země Evropské unie, tak jestli se nepletu, tak je to tuším 7 států, které, nebo víc? Teď 6. 6, které zatím neratifikovaly. A jsou to vlastně všechno země bývalého východního bloku. Tak, taky zajímavý určitě, možná k tomu budete mít jakoby nějaké vysvětlení, proč to Polsko, Maďarsko, Litva, Lotyšsko, Bulharsko, a my v Bulharsku dokonce to byl ústavní soud, který to shodil. Tak a to proto, že to odporuje bulharské ústavě. Tak člověk neznalý té problematiky by si mohl myslet, no tak to jako bulharská ústava umožňuje násilí na ženách, nebo jak tomu tedy máme rozumět? Tak Tomáši, já se obrátím nejprve teda na tebe, znamená to, že tedy státy, které to jaksi váhají s tou ratifikací, že jsou, mají nějaké jako mizoginní sklony, nebo se jim jako nějak souhlasí s násilím na ženách. Je to skutečně ta úmluva primárně o ochraně žen? No, ne, pravda, že takhle se to těžko vysvětluje, proč my, nebo proč ty státy jsou proti, proč je to kontroverzní téma, proto je to zaštítěno takovým ošlechtilými cíly, jako boj proti násilí na ženách, boj proti domácímu násilí, nebo ochrana obětí, tak kdo by proti tomu mohl něco namítat. A vlastně pochází to z dílny Rady Evropy, což je další argument, co mnozí ještě tak z určité setrvačnosti vnímají tu Radu Evropy jako místo, odkud pochází vznešené lidskoprávní dokumenty. Takže na první pohled asi uchlácholení tím názvem i tady tím, tou historií tohoto dokumentu, tak mnozí to vnímali jenom jako další nějakou lidskoprávní úmluvu a ani v prvních letech nevěnovali mnoho pozornosti. A myslím, že zásluhou některých osobností, jako byl například u nás Petr Pidha a různých politických i duchovních osobností v různých státech a církví, které upozornili na to, že tento dokument je i záludný, zákeřný, protože se sice odvolává na nějaké ušlechtilé cíle, a kterých se, dejme tomu, týká i většina jejího obsahu, ale tyto cíle jsou zasazeny do velice problematického kontextu. Řekl bych, že jsou přímo utopeny v takových nebezpečných ideologických konceptech, kterými jsou na prvním místě genderová ideologie a na druhém místě, a což souvisí naprosto těsně, je to vlastně určitý nový nástroj antidiskriminačního práva. A tady ty dvě věci považuji za primární. V podstatě já bych tady i, abych to nějaké podobenství přirovnání, tak si vezměme příklad jako nějaký krásný ovocný kompot, třeba třešňový nebo jahodový, tak bude krásně vypadat té sklenici, ale když do něj nalijete jed, tak už pak těžko se můžeme odvolávat na to, že ty třešně jsou krásné. A to by se zdá, že tím jedem je ta genderová ideologie. Tak možná se zastavme u toho termínu, jo? Protože ta úmluva se zabývá násilím na ženách. Čili jak chápe to ženství? Chápe ho teda, je žena teda jakoby primárně tím biologickým tvorem? Jo? Je to její pohlaví biologické? Nebo vlastně s tím termínem gender začínáme vůbec jako pracovat jako antropologicky s úplně jako jiným pojetím nejen ženy, ale muže a člověka obecně. Tak jestli můžeš, Tomáši, ty tak navázat a říct vlastně, jestli vidíš tady problém vlastně se použitím tohoto jazyka. Určitě. Děkuji, Michale. Já jenom si dovolím v krátkosti doplnit ještě odpověď na tu tvoji první otázku a hned pak přejdu k genderu. Za mě jsou ty důvody, proč některé země středovýchodní Evropy této smlouvy nechtějí přistoupit a nechtějí ji ratifikovat dvojího typu. První naznačil tady kolega, je to ten průlom do té ideologie, vnesení
té genderistické ideologie a v podstatě nařizovací pravomoci nějakých mezinárodních nebo nadnárodních orgánů jednotlivým signatářským státům. Druhé, k tomu se možná dostaneme, je i průlom do tradic, do rodiny, vztahů rodičů a dětí a podobně. A tím druhým důvodem je podle mého názoru, ty to řeknu jako neprávník laicky, že to dle toho, jak jsem smlouvu studoval, jak jsem četl různé komentáře jejich kritiků, ale i adorantů, tak nejde o takovou tu standardní mezinárodní smlouvu, kde se upravuje nějaký přeshraniční pohyb nebo uznávání důchodcovských nároků, ale velmi mi připomíná svou textací nařízení Evropské unie. K tomu se možná taky dostaneme, že vyloženě nařizuje členským státům vytvářet neziskové organizace, dělat a financovat určitou osvětu, měnit právní řády a podobně. A teď k té otázce toho genderu, to taky už z toho právního hlediska je to vlastně pojem, který naše právo tuším vůbec nezná. Zná ty standardní dvě pohlaví, muž, žena a jiné pojmy. A ten pojem je tam a i v jiných podobných dokumentech nebo u těch ideologů definován sociálně, že není důležitá ten biologický a jediný relevantní základ, ale spíš vzorce a typy chování a podobně. Jak je to teda s tou, je to skutečně, jak říká Tomáš, že český právní řád ten pojem gender tak ten zatím nezná. Nezná, a je to vůbec první taková mezinárodní smlouva, která s tímhle konceptem přichází. Myslím, že to byl i důvod, proč ten bulharský ústavní soud to odmítl, který přesně argumentoval tím, když jsem četl ten, jak si tu, ten rozsudek, nebo jo, že bulharský právní řád zná jenom prostě dvoje pohlaví, že jo, to biologické, a vzhledem k tomu, že tento a tím zavedením toho genderového pojetí pohlaví dochází k naprostému zmatku, kdy vlastně není zaručeno potom ta požadovaná rovnost mezi těmi vlastně pohlavími. Protože ten, kdo se jako biologická žena, která se vlastně prohlásí za genderového muže, jo, tak vlastně pak není jasné, kdo je teda předmětem té diskriminace a tak. Jo. Čili toto byl argument těch Bulharů. A jestli ty můžeš taky, Tomáši, nějak blíž teda k tomu pojmu gender, genderově podmíněné násilí se tam. Jo. Čili k tomuhle tomu základnímu rozlišení je teda ten hlavní argument spočívá v tom, že to ten náš právní řád nezná. Nebo se tam skrývá ještě nějaké jako větší nebezpečí v té terminologii? Tak já myslím, že pod tím genderem s tím je spojeno nebezpečí mnohem více. Jedno je tedy tady to vůbec relativizace pohlaví a jeho znejistění. Mě velice hezky Václav Klaus o tom mluvil, že vlastně se exponentům tady toho přístupu podařilo přeměnit muže a ženu, původně biologický hardware společnosti, vlastně nějaký kulturní a sociální software. To je, myslím, velice dobře řečeno. Ale s tím konceptem gender kdekoliv nějak zazní, tak ono, když se o něm mluví v obecnější rovině, tak většinou nejdeme do takové hloubky, jako že zpochybňujeme samotné hranice mezi těmi pohlavími, ale v první řadě jde o nějakou urputnou snahu, o naprostou rovnost, korektnost, to je jako v první řadě. A z toho vyplývá v podstatě smazávání veškerých rozdílů a to zachází až tak daleko, až tady, tedy k tomu konceptu toho genderu v té hlubší úrovni. Prostě já vidím jako základní cíl odstranění vůbec rozdílných rolí mezi mužem a ženou. To je takový základní esence tady toho konceptu. A co se týče toho genderového násilí, tak to je velice důležitý pojem, co vlastně z něj vyplývá mnohé další v té úmluvě. V podstatě se vychází z toho, že na to násilí musíme pohlížet genderově, což se myslí nějak pohlavně podmíněně, že v podstatě na ženu je útočeno z toho důvodu, že je žena a tím a že toto je projevem historicky nerovných mocenských vztahů mezi mužem a ženou, tak to říká preambule. A preambule taky říká, že tyto vztahy vedly k dominanci mužů nad ženami a k diskriminaci žen ze strany mužů a bránili ženám v plném rozvoji. A k tomu, aby takže tohleto násilí je ze své povahy strukturální povahy vůbec v jádru samotné společnosti a k tomu, aby se teda to násilí podařilo odstranit. Takže k němu třeba přistupovat uceleně, jak oni říkají, holisticky a jít přímo ke kořenu. A tak se dostáváme k tomu, co je podle mě vůbec nejnebezpečnější prvek
celé úmluvy, to je takzvaná koncept prevence předcházení tomu násilí a to jde tak do hloubky, že jde v podstatě o převýchovu společnosti. Já než si řekneme třeba některé ty příklady konkrétní, tak to jsem rád, že jsi zmínil ten rys při výkladu toho genderově podmíněného násilí, protože když opravdu člověk studuje tu smlouvu, tak si nemůže nevšimnout toho, že na ten vztah mezi mužem a ženou se vlastně ty autoři dívají optikou nesmiřitelného konfliktu, jo? Kde teda muž je v pozici toho jaksi ovládajícího, žena je ta ovládaná, čili je to jakási analogie k třídnímu boji, jo? Tak tady je jakoby systémově vlastně ta naše civilizace je vlastně obviňována z toho, že tak, jak jsme to viděli ve Spojených státech v případě Black Lives Matter, že americká společnost je systémově rasistická, tak ta naše civilizace je systémově mizoginní, nebo je nějak vlastně nepřátelská vůči ženám. Jo? A čili pojďme si teda teď... A vlastně ještě v té věci mě jako zaráží jedna věc, že právě to Turecko byla první země, která to ratifikovala. On to je v zásadě útok na naší křesťanskou civilizaci, ale jestli můžeme dneska najít nějakou kulturu, kde skutečně nějaká nerovnost mezi mužem a ženou je, tak to je spíš ta společnost islámská. Ale o tom vlastně ta úmluva mlčí, že jo, nebo se k tomu, čili můžete se k tomuhle tomu ještě nějak jakoby vyjádřit, k tomuhle tomu vlastně, že to je útok na samotnou vlastně povahu té naší civilizace. No určitě ano a já tě jenom doplním, první signatářská země Turecko, tak tam samozřejmě, že jo, je ta tradice a kultura nebo spojená s náboženstvím jiná, ale můžeme zmínit teď i v důsledku masové dlouhodobé migrace i třeba Německo, Francii a země západní Evropy, kde podle relevantních studií tiše tolerováno nejenom násilí mužů na ženách, ale i věci typu ženské obřízky, těch dětských nevěst a podobně. V západní Evropě, které jsou dávno už signatářskými státy této dohody. Jak říkal tady kolega Tomáš, tak vlastně ten genderismus tady se line jako červená nit tou úmluvou a má ambici společnost jednak převychovávat a jednak indoktrinovat, ale za peníze těch států signatářských. K tomu se taky můžeme dostat napříč spolky, státní správu, úředníky a podobně. A ještě řeknu takovou právně teoretickou věc, proč třeba některé země ji nechtějí ratifikovat a proč je úplně nebezpečná, jenom z toho prostého důvodu, že jakožto mezinárodní smlouva je nadřazená vnitrostátního právu jednotlivých zemí, takže v případě různých sporů, kde tady vykonavatelem by byl ten Evropský soud pro lidská práva Rady Evropy, by pokud dojde k rozporu, a tady ten rozpor je zjevný i v tom jakoby pohlavním zákonodárství, nebo jak to říct, tak by měla přednost potom. Jak při vlastně vymáhání, tak při případných soudních sporech, ať už by byla smluvní stranou Česká republika nebo nějaká individuální osoba. Ano, ano. Dobře, tak pojďme teď teda k té prevenci. Jo? To znamená, ty jsi tady použil ten termín převýchova. Skutečně to tak je, že ta Istanbulská úmluva přichází vlastně s tou novou agendou genderovou a v tomto duchu chce vlastně tu stávající společnost změnit, čili převychovat a to právě a ta prevence, to je nástroj, že jo? To znamená, ona chce mobilizovat určitý složky té společnosti k tomu, aby začala působit v takovém výchovném duchu prostě na tu nejmladší generaci ve školách a podobně, že jo? Tak předpokládám, že tady vznikne další takový Eldorado neziskovek, jako které se bude na tomhletom, jak si v tomto prostředí pěkně pást. Je tam přímo zmínka v té Istanbulské úmluvě o tom zapojení občanské společnosti do převýchovy? To tam je. Tam jednak tady jde o to zapojení těch neziskovek. Ty mají být zapojeny, mají dostávat finance. Od koho? Od veřejné moci. No, od státu? Od státu, který má je zapojit. Kterému zakroutí potom má, Ale to je jenom jeden z mnoha teda akcentů té převýchovy. O té se teda obecně mluví tak, že je potřeba, jak říká důvodová zpráva, zasáhnout srdce a mysl jednotlivců, kteří s tím jednáním přispívají k přetrvávání násilím.
A jde teda o to dostáno dalekosálých změn v postoji veřejnosti. A takové klíče dalekosálých změn, to cituješ. Tak, tak, to je z preambule. A klíčově článek 12, co požaduje po smluvních stranách, aby přijali nezbytná opatření k prosazování změn sociálních a kulturních vzorců chování žen a mužů za účelem vymýcení předsudků, obyčejů, tradic a veškerých dalších zvyklostí, které jsou založené na myšlence méněcennosti žen nebo stereotypním pojímání rolí žen a mužů. Mm-hmm. Tohle je taková obecná povinnost a s ní jsou pak spojeny další, třeba článek 13 hovoří o vlastně systému vzdělávání, že ve škole teda mají být programy zaměřené právě na všechny tyto jevy, na nutnost předcházet takovému násilí a stereotyp, vykořenování stereotypů. Potom pak jsou tady různá školení pro odborníky, pak se tady hovoří o tom, že má být zapojena i kromě těch neziskovek taky vlastně soukromý sektor, jednak tedy podniky, potom zvlášť i důraz kladen na odvětví informačních technologií a potom třeba i dokonce sportovní zařízení. Jo? Takže to má jít vlastně všude a ta prevence má teda zasáhnout celou společnost na těch nejméně pravděpodobných místech. Takhle tady možná, tady vidíme, že jo, asi tady můžeme někde rozpoznat důvod, proč zrovna nad tím nejásají ty státy toho bývalého východního bloku, protože tady evidentně diagnostikují prostě návrat nějakých, jo, jakoby nějaké totalitní ideologie, na rozdíl od všech těch západních států. Tam myslím, že se to nesetkalo s nějakým větším odporem, kromě nějakých jakoby skupin v té společnosti, takových těch menších konzervativních spolků, tak ty politické elity víceméně tam se neobjevila žádný větší odpor. Tady kromě té prevence s využitím toho neziskového sektoru, ta Istanbulská úmluva ještě uvádí v život takovou expertní monitorovací skupinu, které se říká, tuším, Grevio. A to Grevio už tedy samozřejmě působí v těch zemích, které to ratifikovaly a vydalo už 29 takových monitorovacích misí. Já jsem si tady s dovolením z takového zajímavého blogu doktora Jakuba Kříže vypsal několik citací, tak třeba ve zprávě, která se týká Gruzie, tak Grevio kritizuje, že ženy přebírají hlavní odpovědnost za ženské úkoly v domácnosti a muži za mužské, tam je to v uvozovkách, mužské úkoly a veřejné funkce. Nebo ve vztahu k Polsku to Grevio upozorňuje, že soudy zachovávají respekt k rodině jako základní jednotce společnosti namísto, aby bojovali s těmi genderovými stereotypy. No a nejsilnější odsudek si vykoledovala Černá Hora. Tam se praví, úcta k tradiční rodině je silná, a to i mezi odborníky pověřenými intervencí v rodinách. Ženám jsou často přisuzovány tradiční genderové role matek a manželek. Čili jaká je teda, ty seš právník, Tomáši, jaká je jakoby právní síla potom takovýhleho na území státu, který tu úmluvu ratifikuje, jakou pozici pak to Grevio má a to může potom něco diktovat té politické reprezentaci jako vládě a úkolovat jí a říkat jí, co má jakoby, jaké zákony tu má tý společnosti vnucovat a podobně? No tak to Grevio má vlastně dvě úlohy. Hlavní jedna je tady ten monitorovací proces, mechanismus kontroly, kde teda zkoumá tu situaci, sbírá informace o těch jednotlivých státech a má právě ve spolupráci s neziskovkami a tak dále. Promiň, a to má mezinárodní složení, jo? To Grevio je... Plus i domácí aktéři z těch neziskovek. Teď má 15 členů současně, o kterých je teda řečeno, že mají mít to vysoké morální kvality a nějaké to pozadí v boji proti násilí na ženách, rovnosti žen a mužů a tak dále. Takže se jde dost dobře představit, jaký typ lidí tam asi... Jasně, takže Aliance pro rodinu tam určitě nebude
pozvána, aby... V velké části aktivisti, nějak, co už se zapsali nějak dobře v těch státech, jsou tam samozřejmě i výjimky, jak jsem se díval. Vlastně má svoji stránku ta platforma, každý si tam může projít to kurikulum, víte, a uvidí, z jakého jsou vlastně prostředí. A to má stále, promiň, teda... ještě jenom, abychom si to ujasnili, to má stále členy a ty deleguje kdo? Ty smluvní strany té úmluvy je tam strany. Prostě volí 15, 10 až 15 členů, v současné době je 15, protože smluvních stran je poměrně hodně, to je teď 37 v tuto chvíli. No a takže jednak teda zkoumají tu situaci v těch státech a vydávají svoje zprávy a doporučení, což nemá žádnou závaznost, ale předpokládá se, tedy, že ty státy si z toho něco vezmou, že budou... že odpoví na ta jejich doporučení, což také na té stránce Gravel lze najít, jak ty státy reagovaly. Takže to je jedna věc, to je vlastně nějaký, dá se říct, politický nátlak. Jako ne právní, ale politický. A druhá role je tedy, že můžou vydávat obecná doporučení k celé úmluvě. Už taky jedno lze najít na těch stránkách. Týká se jak násilí, než nějak v digitálním prostředí. Ale v podstatě by mohli asi vykládat jednotlivá ustanovení té úmluvy. A samozřejmě asi nezávazně, ale předpokládalo by se, že to bude mít nějakou přesvědčovací hodnotu. A soudy se toho třeba přesně, mohou chytnout. Velkou roli hrát jako aktér těch soudních dobře sporek. Představit, že i kdyby ty státy třeba nějak nebyly zvlášť střícné k té platformě, takže nějaký soudce rád se toho chopí a odkáže na to a... Tak jako je znejasněné jakoby terminologicky, kdo je teda mužem, kdo je ženou, tak jak je to s tím pojmem násilí? Jako ta úmluva nějak definuje přesně, co se myslí násilím, jako je to jenom násilí fyzické, nebo v rámci právě toho obvinění té naší kultury z toho, že muži jsou nadřazení ženám, tak už toto je vlastně určitý projev, teda nějaký projev násilí vůči ženě? Je to tam nějak blíže? No, hovoří se tam jednoznačně o verbálním násilí, implicitním násilí a v jiných článcích, tomu se dostáváme do roviny, jaký vliv to má na rodinné a trestní právo, i o obavách, že se nějaké násilí odehraje. To zase souvisí s průlomem do advokátní mlčenlivosti promění lékařského tajemství, kdy tato úmluva vlastně nabádá k tomu, aby tyto osoby v těchto rolích se této mlčenlivosti vzdaly a zavádí povinnost informovat o případech, které mají ze své lékařské praxe spovědní a podobně. Čili o hrozbě možného budoucího násilí a zase v jiném článku je jedno na roveň dokonaného fyzického násilí včleněno i to násilí verbální v jednom článku, který tady někde mám. A myslím, že nejlepším argumentem proti té smlouvě je si opravdu přečíst. Já jsem tady musel trochu hledat, protože ta definice je opravdu složitá na to, aby někdo, kdo si tu smlouvu nečte každý večer před spaním, si to pamatoval. Ale co je asi základní poznatek, je to velice široká definice. To má být porušení lidských práv a forma diskriminace žen, které znamená všechny činy genderově podmíněného násilí, které vedou nebo mohou vést k fyzické, sexuální, psychické nebo ekonomické újmě nebo utrpení žen, včetně hrozeb takovým činem donucování či svévolného zbavení svobody, ať na veřejnosti nebo soukromí. A co je pak důležité, že jako příklad toho násilí je uváděno i teda sexuální obtěžování bráno jako násilí a tam pak jde i o ty formy toho nežádoucího verbálního, neverbálního či fyzického projevu. Když se pak podíváme do důvodové zprávy, tak vidíme, co těmi projevy je. Třeba, že jsou to slova či zvuky vyjádřené nebo sdělené pachatelem, jako například vtipy, otázky, poznámky. Asi jakož někdo hvízdne na ulici nebo řekne nějaký nevhodný vtip, tak to už je to násilí. Co důvodová zpráva ještě říká, že závažné násilí. A u toho... Takže... Tipy u ženách jsou v podstatě už Istanbulskou úmluvou prostě vykázané. Ale musíme tady, není to nutně kriminalizováno, to sexuální obtěžování, tam se říká, že může být i jinak postihováno. Dobře, ale Istanbulská úmluva jako taková samozřejmě nemá žádný sankční, jako ona nemá, jako, nebo nabádá ty jednotlivé členské státy k tomu, aby
regulovali potom ten vztah muže a ženy i jako... Týká se trestních sankcí, kde jsou jenom tam různá jednání, jsou tam vyjmenována. Ta vesměs nejsou problematická, nebo se to skoro shoduje ve všem tom, co máme, jako kriminalizace nucených sňatků nebo zmrzačování ženských pohlavních orgánů a tak dále. Nebo i jako klasické znásilnění, klasické. Ano. Takže v tomhle by... Ale nepíše se tam nic o konkrétních sankcích, jde jenom o to, že to mají... No nicméně, že jo, tak my pochopitelně jsme taky odpůrci násilí na ženách. To, a taky taková ta okamžitá první kritika těch, kdo jaksi nejásají nad tou Istanbulskou mluvou, je, že je redundantní, že je zbytečná, protože vlastně... ženy jsou chráněny před násilím ze strany mužů už existující legislativou. Jo? Čili je tomu skutečně tak? Přináší ta Istanbulská úmluva vůbec něco nového v této oblasti? Protože pokud ne, tak je jasné, že vlastně to jediné nové, co přináší, je právě ta agenda té genderové ideologie. No v tomto směru nic nového, respektive nic pozitivně nového, dobrého, co nemůžeme udělat, sami nepřináší. Teď třeba v současné době se už finalizují dva návrhy na určité zpřísnění nebo redefinici trestu znásilnění u nás, co připravuje ministr Blažek, takže tohle normálně probíhá. A tady bych si vzal třeba na pomoc stanovisko jak advokátní komory, tak myslím, že se to organizace jmenuje Unie rodinných právníků, že naopak ty právní záležitosti, které ta úmluva obsahuje a nabádá k jejich legislativní implementaci, jsou z právního hlediska, právní kultury a vůbec i ústavnosti v České republice nebezpečné. Mluví se tam o jednostranném nesení důkazního břemena právě na toho údajného pachatele, o tom, že přitěžující okolností má být například to, pokud došlo k tomu násilí vůči bývalé manželce a podobné další. Je to asi 10 věcí, o kterých taky psala Daniela Kovářová a ta advokátní komora, čili ve smyslu čistě té právní roviny, to určitě přináší víc škody, nebo snad jenom škodu než užitek a zmatek, pokud by se to implementovalo do trestního nebo obecně práva. Nedávno, v květnu, Evropský parlament hlasoval také o vlastně ratifikaci Lisabonské smlouvy z pozice tedy Evropské unie. Jo? Čili bez toho, že jaksi, nebo při svědomím, že řada členských států prostě tu úmluvu neratifikovalo, tak Evropská unie jako taková Istanbulskou úmluvu ratifikovala. A to jak Evropský parlament, tak teď vlastně před několika dny to byla i Evropská rada. Rada Evropské unie dala ten rada finální Evropské souhlas. Unie. Byli to ministři dopravy, jestli se nepletu. Takže Martin Kupka jako český ministr dopravy hlasoval, tedy zdržel se hlasování, že? Ale většinově tedy samozřejmě Istanbulská úmluva prošla. Co to jakoby z právního hlediska znamená pro nás, jako pro Českou republiku, když se Evropská unie jako instituce zavázala vlastně tu Istanbulskou úmluvu dodržovat? Tak vlastně ono to není úplně nějaké překvapení, to od začátku se s tím počítali, i v tom textu Istanbulské úmluvy se počítá s tím, že Evropská unie může k ní přistoupit, což... může k těm úmluvám obecně, kde má pravomoc a kde ta úmluva předpokládá, že organizace typu EU může přistoupit jako smluvní strana. A v podstatě jde o to z pohledu EU, jde o takzvanou smíšenou smlouvu, že část věcí je v pravomoci Unie a část v pravomoci členských států. A to je poměrně složitá problematika, protože ta pravomoc Unie většinou narůstá ve vztahu i navenek s tím, jak narůstá vnitrounijní úprava. A v tuto chvíli, tak jaký byl stav v době toho schválení ratifikace, tak se tedy počítá s tím, že ten unijní prvek v tom je jednak povinnosti unijních orgánů vůči vlastním zaměstnancům, taky služební řád pro ty zaměstnanci ve službě a pracovní řád pro ty ostatní pracovníky. A potom z těch věcných oblastí je to teda justiční spolupráce v trestních věcech, takové ty přeshraniční dožádání v trestních věcech, potom azylová politika, protože tedy ty aspekty Istanbulské úmluvy, co se týkají azylu, tam jsou taky některá ustanovení.
A potom tak. A to je vlastně v tuto chvíli všechno, ale do budoucna vlastně tato oblast pokrytá unijní pravomocí se bude rozšiřovat. Třeba teď se projednává právě něco na způsob Istanbulské úmluvy ještě uvnitř Unie. Návrh směrnice právě o potírání. A kdyby ta byla přijata, tak vlastně ta unijní složka v tom naroste oproti té složce pro... Ale to, co vlastně především jsme tady kritizovali dneska, třeba ta ustanovení o prevenci a tak podobně, ta tady v podstatě jsou nyní v kompetenci členských států, takže rozhodně má smysl dál se bránit ratifikaci ze strany jednotlivých členských států. A vlastně ta ratifikace ze strany Unie, jak se zdůrazňuje v těch příslušných rozhodnutích, ta není vlastně, ta se nějak nedotýká téhle pravomoci členských států o tom rozhodnout. I když Evropský parlament třeba ten byl schopen to úplně otočit, že já jsem četl tiskovou zprávu, ve které se říká, že to, že Unie teda přistoupí k té úmluvě, nezbavuje členské státy povinnosti, tak je to ratifikovat. Takže oni si to vyložili úplně opačně. A myslím si, že hlavní výsledek, co teda z toho bude, že velice naroste ten tlak na těch zbývajících 6 států, aby ratifikovalo, tak... A tak ten vlastně trvá celou dobu, zvlášť od Evropského parlamentu a komise. Ale teď bych čekal, že to ještě vzroste. No a co ještě k tomu říct, že teda je to velice složitá věc, i to rozdělení kompetencí Unie a členských států, že k tomu ještě je přijat určitý kodex chování mezi Unií a členskými státy, to je jedna věc, a pak prohlášení o kompetenci, kde to rozhraničuje pro tu Radu Evropy, ale... Mě by, Tomáši, zajímalo, když jsi zmínil tu azylovou politiku, jestli se může ta agenda té Istanbulské úmluvy propašovat vlastně do té legislativy těch zemí, které to neratifikují, třeba i touto cestou. Právě přes to, že když teda o azyl potom budou žádat ženy, na základě vlastně tohoto nově pojatého násilí genderového, jestli pak tím automaticky nebudou dostávat azyl i v těch zemích, protože když je to ta sdílená kompetence, i v těch zemích, kde ta Istanbulská úmluva není ratifikována. Jestli tam nehrozí tak i takové nebezpečí. Tak to předpokládám, že by se mělo promítnout do unijních předpisů, že Unie se bude snažit sladit svoje ustanovení s tím. Tam já přesně vidím to nebezpečí, že ten kruh se uzavírá o tom, co mluvil kolega, že myslím před 2 nebo 1 rokem už prostě šel do toho legislativního kolečka ten návrh směrnice Evropské komise nebo Evropského parlamentu a Rady EU, ale je to v podstatě už unijní sekundární legislativa závazná. Šel do parlamentů členských států, u nás Senát i ten Evropský výbor pro evropské záležitosti vyjádřili určité výhrady s tím, že nevím, jak bylo to ustanovení přesně, že jakoby záměr je správný, ale jsou tam určité výhrady, ještě definitivně to právě na poli nebo na platformě Rady ministrů přijato není, ale pak už by se to stalo závazné na rozdíl od té situace, když neratifikujeme Istanbulskou úmluvu, zase by to podléhlo, nebo kdybychom nepřijali soudnímu dvoru EU, tam už je možnost sankcí, jak to vidíme u jiných zemí a u jiných předpisů, když je neimplementujeme v dostatečné době. A o tom kolega píše. A ještě bych k tomu upozornil, vlastně ta směrnice se týká trestně právních věcí, teda, ale přejímá z velké části tu dikci té Istanbulské úmluvy, genderového příběhu a odůvodnění. Dobře. A na závěr už velmi krátce jenom. Tipněte si, jak si myslíte, že ten ratifikační proces u nás nakonec dopadne? Schválí to poslanci, neschválí? Co o to čekáte? Jaký výsledek? Tak já osobně bych se nedivil v tuto chvíli, kdyby to u nás prošlo. Může to být součást nějakých výměnných obchodů uvnitř koalice, proč rozhodnou koaliční hlasy. Jaký poměr té 108 bude pro a proti i takové věci, jako třeba účast a podobně, kdy se to dá na program, tyhle ty taktické záležitosti, výměna za nepřijetí třeba manželství pro všechny, může to být různé opravdu záležitosti, dokonce ani klub ANO v tom není úplně jednotný, takže tam těžko opravdu typovat, ale vůbec bych nevylučoval. No, necháme se překvapit. To dopadne tak. Budeme doufat, že to dopadne dobře, to znamená v neprospěch té úmluvy, ale
sdílím s váma určitou skepsi. Já myslím, můžu ještě takovou drobnou věc. Určitě? Slovenský parlament asi před dvěma nebo třemi lety dokonce přijal usnesení, kde vyzýval tehdejší slovenskou vládu ke zpět vzetí podpisu. Přiznám se, že nevím, jak to dopadlo, že tam byl nějaký problém s prezidentkou Čaputovou, ale třeba ten způsob obrany by mohl být ofenzivní i třeba takový pokusit se těmi odpůrci navrhnout třeba tento postup ve sněmovně. Dobře. Tak já vám, milí Tomášové, moc děkuju a budu se těšit zase někdy příště. Díky. Děkujeme. Děkujem taky. A nyní si pustíme pár písniček. Kat i generál naplní sál, už si pro tebe jdou s třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou ti tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout, slova psychopatů prohlédnou. Žízeň po násilí, absence svědomí, střed s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků, ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují a lekci poučnou si brzy zopakují. Strčte si rétoriku války ubohou. Vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou.
co jsme vlastně udělali s naším světem. Jak tohle všechno vysvětlíme vlastním dětem? Proč tolik lidí každou noc spí na ulicích? Když moc níží párty na svých plachetnicích. Hráli jste si s ohněm, vaše hra už brzy skončí. Přicházejí změny, nový svět se s váma loučí. Dělali jste chyby a za chyby se tvrdě platí. Kdo jediný neplatil, byli právě potentáti. Poutaní pouty, teď začne tanec. Poutaní pouty, tohle je váš konec. Poutaní pouty, teď začne tanec. Poutaní pouty, tohle je váš konec. Lotérové elit, sloužili jste korporacím. Zanechali peklo, bídu novým generacím. To vám dneska zpívám, to nikoho nepohorší. Vody vaší zvůle, připravte se na nejhorší. Spoutaní pouty, teď začne tanec. Spoutaní pouty, tohle je váš konec. Spoutaní pouty, teď začne tanec. Spoutaní pouty, tohle je váš konec. Daně odmítají. Despotický systém, který nemiluje chudé. Přijde naše doba, zasypou ho květy rudé. Spoutaní pouty, teď začne tanec. Spoutaní pouty, tohle je váš konec. Spoutaní pouty, teď začne tanec. Spoutaní pouty, tohle je váš konec. Za to, kdo
vykoupil jí krví rudou. V zemi, kde lidé nebudou si hlavu lámat s vděčností, tam budou druhé lámat svojí krutou malostí. Dlouhá léta přepisuješ historii, sázíš na to, že pamětníci už nežijí. No nevědomky zapomínáš, že ty duše vojáků jsou tady s náma navždy jako strážci majáků. Ve stavbě jste se tiše modlili za to, kdy už přijdou bráž. A nyní si poslechneme převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD. Poví nám o tom, jak vláda chce co nejdříve přijmout euro. Místopředseda vlády a předseda KDU ČSL Marian Jurečka prohlásil, že by Česká republika mohla mezi lety 2025 až 2030 přijmout euro. Hnutí SPD ostře odmítá přijetí eura. Vzdát se vlastní národní měny znamená být naprostou ekonomickou a finanční kolonií Německa a Bruselu. Národní měna, v našem případě česká koruna, je základním a výsostným znakem státní suverenity. Bez vlastní národní měny stát svou suverenitu ztrácí a nemůže prosazovat nezávislou měnovou, rozpočtovou a hospodářskou politiku.
Zdát se české koruny a nahradit jí eurem by rovněž znamenalo připravit se o jeden ze základních nástrojů ekonomické politiky, kdy lze prostřednictvím kurzových změn vlastní měny vůči cizím měnám ovlivňovat základní makroekonomické ukazatele typu inflace či vnější obchodní a platební bilance. Česká národní banka skrze posilování kurzu české koruny zabránila v poslední době ještě vyššímu růstu inflace, než který zde vinou Fialovy vlády máme. Vzdát se vlastní národní měny znamená být podřízeni Evropské centrální bance ve Frankfurtu nad Mohanem a tudíž být i naprostou ekonomickou a finanční kolonií Německa a Bruselu. Přijmout euro znamená i ručit za finanční závazky nejzadluženějších států eurozóny a Evropské unie. Hnutí SPD hájí českou korunu jakožto jedinou možnou naši národní měnu, což by mělo být i ústavně zakotveno. A ministr Jurečka, potažmo celá vláda, by měli podat demisi, protože nehájí naše národní zájmy. A nyní si pustíme další prohlášení Tomia Okamury stále z YouTube o tom, jak nám Evropská unie nakazuje a pod pohrůžkou pokut vnucuje zákony. Evropská unie nám pod pohrůžkou pokut vnucuje zákony. Je čas obnovit naši suverenitu vystoupením z Evropské unie. Evropská komise zahájila s Českou republikou řízení pro porušení unijního práva kvůli tomu, že naše země dostatečně včas nezavedla do právního řádu unijní pravidla vyplývající ze směrnic EU o takzvaných předvídatelných pracovních podmínkách a o sladění práce a rodiny. Za každou tuto dosud neaplikovanou směrnici stanovila Evropská komise letos v dubnu vůči České republice sankci ve výši 45 milionů korun plus vysoké penále za každý další den, dokud tyto normy nebudou přijaty a nenabydou účinnosti. Přitom realita je taková, že požadavky z těchto unijních směrnic upravuje vládní novela zákoníku práce, která se nyní vrací ze Senátu do sněmovny. Na tomto příkladu se zcela jasně prokazuje škodlivost našeho členství v Evropské unii. Buď musíme zcela rezignovat na vlastní legislativní suverenitu a přijímat takové zákony a regulace, které nám diktují orgány Evropské unie, přestože jsou pro nás nevýhodné či nepotřebné, anebo v případě, že do našeho právního řádu neaplikujeme, případně je přijmeme později, jsme nuceni platit drakonické pokuty do rozpočtu Evropské unie. Dle názoru SPD již skutečně nastal nejvyšší čas k přijetí ústavního zákona o všeobecném závazném referendu, ve kterém by se čeští občané mohli svobodně rozhodnout, zda má Česká republika v Evropské unii zůstat, anebo z ní odejít a obnovit svou státní suverenitu ve všech oblastech. Hnutí SPD je jedinou stranou v parlamentu, která prosazuje zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o mezinárodních smlouvách, například členství České republiky v Evropské unii, migrační pakt EU, smlouva o obraně České republiky USA, Istanbulská úmluva a tak dále. Hnutí ANO naopak je proti referendu, kde by bylo možno hlasovat také o mezinárodních smlouvách. Takže na jednu stranu Andrej Babiš jakoby na oko kritizuje migrační pakt EU, na druhou stranu zakazuje občanům České republiky, aby ho odmítli v referendu, což je jediná možnost, jak ten migrační pakt v EU odmítnout, protože už ho Fialova vláda o nás bez nás odsouhlasila. To je ten migrační pakt z letošního června, kde Fialova vláda odsouhlasila, že buď budeme přijímat africké a islámské migranty, nebo za každého odmítnutého migranta bude Česká republika z veřejného rozpočtu platit 20 000 euro, tedy v přepočtu 500 000 korun za jednoho odmítnutého migranta. Poláci, polský premiér Morawiecki jasně řekl, že na to téma vyhlásí v Polsku referendum, protože Poláci a Maďaři hlasovali jediní proti. Naopak servilní Fialova vláda hlasovala v Bruselu pro. No a já znovu říkám, je to jediná varianta,
jak odmítnout ten migrační pakt, jak odmítnout nastěhovávání těchto nepřizpůsobivých migrantů. Ale ani Fialova vláda, ani Andrej Babiš, ani hnutí ANO to nechtějí udělat. Takže já vás chci opět požádat o podporu ve volbách, abychom tyto věci mohli okamžitě změnit a ten souhlas s migračním paktem zrušit. A nyní se dozvíme stále od Tomia Okamury, předsedy SPD, z jeho YouTubeového profilu, kde publikoval včera záznam ze sněmovny a jedná se tam o tom, že Fialova vláda dala Ukrajincům už téměř 100 miliard korun. A aby toho nebylo málo, Ukrajinci v České republice se odmítají vrátit na Ukrajinu. Stále záznam ze sněmovny a na YouTube Tomia Okamury. Tento převzatý pořad je ze dneška, tedy 4.8.2023. Odpovědi od ministra vnitra Víta Rakušana za hnutí STAN tak jednoznačně vyplývá, že vláda nepočítá s návratem Ukrajinců na Ukrajinu. Počítá s tím, že tady zůstanou. A je to přesně ta lež, kterou já jsem na ní upozorňoval. To tady tvrdil ten váš kamarád, bývalý ukrajinský velvyslanec Perebinis, a tvrdili jste to i vy, že oni se budou vracet zpátky na Ukrajinu, ti migranti. Není to pravda. Je to ta lež, kterou celou dobu tady obelháváte všechny občany České republiky. I ten váš dokument a odpověď, co jsem dostal, plně počítá s tím, že tady ti Ukrajinci zůstanou. To znamená, ta zátěž na úkor českých občanů bude nadále pokračovat. Tady bych rád upozornil, že podle oficiálních údajů statistických už více než každý desátý občan v České republice, každý desátý člověk v České republice, který tady má legální pobyt, tak je cizinec. To znamená, a ve velkých městech je to ještě více. To znamená, občané se tady stávají cizinci ve vlastní zemi. Myslím si, že toto téma se zaslouží velice povedenou písničku Josefa Kupčíka k tématu My chceme mír. V dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Už ani korunu na zbraně, smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně, mír a lásku není. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, my chceme mír. Máme šílence ve vládě, stali jsme se kolonií. Máme vojáka na hradě, snad nás nezabijí. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, se jen můžou smát. Všichni se kolem ptají, jak můžou v noci spát, když na rukou krev mají. Vláda chce válku, my chceme mít. Jejich válečné tažení brzy se pánům vymstí.
můžou porazit. Zbraní a nenávistí. Vláda chce válku. My chceme mít. Vláda chce válku. My chceme mít. My chceme mír. Vláda chce válku. My chceme mír. No a nyní zde máme článek z Gatestone Institutu, který 3. srpna 2023 napsal J.B. Shurk. Špionážní hrátky soukromé společnosti dominují domácí špionáži. Takže to je velice zajímavé téma a já čtu. Nejlepší způsob, jak předpovědět budoucnost, je ji vytvořit. Tato rétorická perla, připisovaná různým vědcům a politickým lídrům, se objevuje na podložkách pod myš, na plakátech a všude tam, kde je potřeba nějaké inspirativní heslo. Je to také pozoruhodně přesné prohlášení o poslání dvou profesí, finančních investorů a špionů. V obou povoláních je člověk odměněn buď za prvé
za to, že shromáždí a vyhodnotí dostatek dostupných informací k předvídání budoucích událostí, anebo za druhé, za vytvoření souboru nezbytných podmínek, které budoucí události učiní téměř jistými. Každý finanční analytik, který před propuknutím COVID-19 předvídal pravděpodobnost celosvětové pandemie, mohl vydělat jmění investováním do správných farmaceutických společností. Společnosti Pfizer stejně tak ekonomicky prospělo bez ohledu na její motivaci, její financování mnoha neziskových organizací aktivně prosazujících mandáty pro očkování proti COVID-19. Dalo by se říci, že jak znalci trhu, tak agenti zpravodajských služeb investují značné prostředky do vytváření požadované reality, která přinese ovoce. Úspěšným vytvářením budoucnosti mohou proroci dosáhnout zisku. Nemělo by nás tedy překvapit, že shromažďování zpravodajských informací a informační válka jsou stejně rozšířené v korporátní sféře jako v té skryté. Pro investory je nejlukrativnější to, když získají a využijí informace trhu dříve než kdokoliv jiný, jak lze údajně vidět například u investic rodiny bývalé předsedkyně sněmovny reprezentantů USA Nancy Pelosiové a jejího manžela Paula a také dalších členů vlády. Ve světě peněz a špionáže je hra stejná. Musíte mít informační náskok před konkurencí. V praxi to znamená shromažďování co nejvíce informací o protivnících, ale i o spojencích. Když se analytik rozhoduje, zda má navýšit investici nebo zda má přesměrovat peníze do bezpečí, tak jej zajímá pravděpodobnost technologického úspěchu společnosti. Riziko, že se na společnost zaměří další investoři, potenciál konkurenčních společností zavést podobné produkty a pravděpodobnost, že by budoucí ziskovost společnosti mohly ovlivnit regulační orgány. Musíte dávat pozor na svou společnost, její konkurenty, soupeře a spoustu vládních agentur. Složitost takového uspořádání je důvodem, proč jsou ke sledování všech těchto proměnných shromažďování informací, analýze rizik a navrhování řešení pravidelně využívány soukromé zpravodajské agentury. Jak vypadá v uvozovkách navrhované řešení nějakého zpravodajského problému? Spočívá třeba ve sledování soukromých letů ostatních potenciálních investorů s cílem zjistit, zda nehrají nějakou nekalou hru, která by mohla oslabit váš vlastnický podíl nebo poškodit jeho ziskovost. Navrhované řešení by mohlo také spočívat ve sledování obskurních veřejných svědectví přednesených na nějakém slyšení podvýboru kongresu týkajících se málo známých regulačních orgánů v naději, že odhalíte budoucí vládní interakce s vaším rozvíjejícím se trhem a budete je moci ovlivnit lobbingem. Shromažďování informací začíná na této základní úrovni a pokračuje tak daleko, jak daleko jsou soukromé zpravodajské agentury a jejich klienti ochotni zajít. Pokud shromažďování a analýza informací
pomáhají předvídat budoucí události, tak informační válka může pomoci tyto budoucí události utvářet. Hranice oddělující reklamní a public relation kampaně od korporátně schválené propagandy je tenká. Obula si hvězda nového filmu konkrétní značku tenisek, protože jsou to její oblíbené tenisky, nebo kvůli tomu, že producentem filmu byla společnost majetkově propojená se společností vyrábějící tuto značku tenisek, nebo proto, že jí za to společnost vyrábějící tyto tenisky zaplatila, uveřejnili velké noviny na titulní straně o aféře politika, protože jde o celostátní zprávy, nebo protože poškození důvěryhodnosti tohoto politika stíží výboru, kterému předsedá, hnát největšího akcionáře deníku k odpovědnosti za regulační přestupky v jiném nesouvisejícím odvětví, vedou společnosti Vogue reklamní kampaně poškozující jejich hospodářské výsledky, protože profesionální firmy zabývající se stykem s veřejností nesprávně interpretují názory spotřebitelů nebo aby chránili členy představenstva společnosti před případnými žalobami za diskriminaci. Pobízí vláda Američany k nákupu elektrických vozidel, protože to zachrání planetu, nebo proto, že průmysloví hráči, kteří nejpravděpodobněji získají finanční zisk z vládních ekologických nařízení, nacpali peníze do volebních pokladen zákonodárců a na účty jejich nadací? Nenechte se mýlit. Korporace se mohutně angažují v utváření vnímání, přesvědčení a očekávání veřejnosti způsoby, které jim přinesou profit. Všude kolem nás zuří informační válka, která svým rozsahem přesahuje pouhou reklamu. A to platí, ať už se to týká nových neviditelných stealth vojenských letadel, nového farmaceutického produktu, který se prodává jako nezbytný pro záchranu životů, nebo nového druhu sušenek bez cukru, který si oblíbili online influenceři, tvrdící, že jim tyto sušenky pomohly zhubnout. Pokud má i ta nejneškodnější společnost prodávající panenky motivaci shromažďovat a formovat veřejné informace, tak jak velkou motivaci pak asi mohou mít společnosti generující příjmy výhradně ze shromažďování a používání osobních údajů. Inzerenty, kteří chtějí ovlivnit chování spotřebitelů, zajímá nejen to, co se potenciálnímu kupci líbí a nelíbí, ale zajímají je také všechny jejich životní aktivity, které by mohly využít k tomu, aby se kupujícímu dostali do jeho mysli. Když uživatelé sociálních sítí vše, co vidí, slyší a čtou, zhodnotí kliknutím na tlačítko to se mi líbí nebo to se mi nelíbí, je tato práce mnohem snazší. Pokud jsou cílovou demografickou skupinou konkrétní společnosti maminky ze střední třídy a návštěvnost sociálních sítí ukazuje, že maminky ze střední třídy se primárně zajímají o stejný problém, tak korporace nechají vyrobit reklamy, které odrážejí zájem o tento problém. Přímo od mobilních operátorů nebo od aplikací pro zasílání zpráv lze zakoupit údaje o poloze. Když významné procento těchto maminek trénuje karate, tak firemní inzerenti vědí, že nejlepší způsob, jak ovlivnit jejich budoucí nákupní chování,
je inzerovat v blízkosti škol bojových umění nebo s těmi školami přímo spolupracovat. Nic netušící matky, trénující bojová umění, jsou pak zaplaveny cílenou inzercí ve chvíli, kdy to čekají nejméně. Je to velmi výnosné podnikání. Společnosti, které v roli soukromých špionů shromažďují data určená k analýze a následujícímu ovlivňování spotřebitelů, se topí v penězích. Do tohoto špionážního biznisu nyní vstoupily téměř všechny soukromé společnosti. Jaká nejnovější móda vás zaujme? Má na vaše nakupování v obchodním centru vliv blízkost jídelní zóny? Odhalují vaše nákupy analyzované v kombinaci s nákupy milionů dalších zákazníků, že lidé, kteří mají rádi kabriolety, preferují určitou značku kempingového vybavení? Každý i sebemenší údaj může být významný. To je důvod, proč se sběr dat neomezuje výhradně jen na společnosti vydávající konkrétní karty, společnosti provozující sociální média a mobilní operátory, ale je významnou součástí běžného obchodního modelu každé společnosti, která vydělává peníze. Za starých časů chtěla televizní a filmová studia vědět, na co koukáte. Dnes chce každý vědět, jaké programy sledujete, co se vám líbí, jak trávíte svůj čas, kam chodíte a s kým tam chodíte. Všechny tyto informace jsou nakonec použity k ovlivňování lidského chování. Korporátní špionáž je všudy přítomná, probíhá mezi konkurenčními společnostmi, je vedena proti nic netušícím spotřebitelům, tvoří nesmírně výnosný trh pro sběr a prodej všech střípků osobních údajů, do kterého se pravidelně zapojují i ty nejmenší firmy. Stejně jako ve světě tajných špionů, jsou nástroji jejich řemesla. Za prvé shromažďování informací a za druhé informační válka. Je tedy logické předpokládat, že by tak rozsáhlá firemní špionáž mohla probíhat bez toho, že by přitahovala zájem vládních zpravodajských služeb. Republikánská kongresmanka a předsedkyně výboru pro energetiku a obchod sněmovny reprezentantů USA Katie McMorris Rogers nedávno potvrdila, že státní a federální úřady od soukromých společností pravidelně nakupují osobní údaje Američanů, aby mohli špehovat a sledovat aktivity občanů USA. Vládní agentury strkají nos naprosto do všeho. Vládní agenti používají zprostředkovatele dat ke shromažďování informací o pohybu jednotlivce, GPS lokace a pohybu mobilních telefonů, lékařských předpisech, náboženské příslušnosti, sexuálních praktikách a mnoha dalších věcech. Katie McMorris Rogers prohlásila, že takový rozsah sledování byste očekávali od státu vedeného komunistickou stranou Číny a ne od Ameriky. Přesto je to vše pravděpodobně celkem legální, nebo je to v neregulované šedé zóně. Vzhledem k zájmu vlády špehovat své občany bez potřeby to nějak zdůvodnit nebo si v konkrétních případech zajistit povolení soudu, se zdá nepravděpodobné, že se na současné situaci brzy něco změní. Během slyšení výboru pro vnitřní bezpečnost a vládní záležitosti Senátu USA 18. dubna 2023 senátor Rand Paul obvinil ministra vnitřní bezpečnosti Alejandra Mayorkase ignorování zahraničních hrozeb
a zneužívání pravomocí agentury k posilování cenzury Američanů na sociálních sítích pomocí různých neziskových organizací, aby to nevypadalo jako vládní cenzura. Rand Paul pokračoval. Zpráva zveřejněná minulý měsíc institutem Brennan Center for Justice našla nejméně 12 překrývajících se programů amerického ministerstva pro vnitřní bezpečnost pro sledování toho, co Američané říkají online, což dokazuje, že DHS, tedy tento department, se odklonilo od své původní protiteroristické činnosti ke sledování sociálních a politických hnutí a ke sledování činnosti amerických občanů chráněné prvním dodatkem. Rand Paul uvedl, že jeden obzvláště šokující příklad, který děsivě připomíná zvěrstva spáchaná místními buňkami Hitlerjugend během 30. let 20. století a školáky během čínské kulturní revoluce. V roce 2021 DHS dokonce zveřejnilo video vybízející děti, aby nahlásili své vlastní rodinné příslušníky Facebooku kvůli dezinformacím, pokud zpochybňují narrativy americké vlády o COVID-19. Republikánský senátor Rand Paul má pravdu, když tvrdí, že tyto druhy korporátních a vládních partnerství používané k sledování a ovlivňování amerických občanů by nás měly všechny vyděsit. Najde se ale vůbec někdy dostatek zákonodárců nutných k tomu, aby se toto sbírání a využívání osobních informací získávaných od soukromých společností vládě zatrhlo? Právě teď je konec konců výbor pro zpravodajství Senátu USA zaneprázdněn snahou využít nedávné úniky informací z Pentagonu k prosazení restriktivního zákona Restrict Act, který by dal výkonné moci ještě větší pravomoci sledovat online komunikaci a označovat informace sdílené na internetu jako nebezpečné. Toto další rozšíření pravomocí, označované posměšně jako Online Patriot Act, se jistě bude pro sledování domácí scény hodit, obzvláště v době, kdy řada bývalých zaměstnanců FBI, CIA, Národní bezpečnostní agentury a DHS nyní pracuje pro společnosti sociálních médií a FBI, označuje stále více slov jako online důkaz potenciálního násilného extremismu. Pomineme-li Katie McMorris-Rogers a Randa Paula, tak se nezdá, že by politiky a špionážní agentury příliš znepokojovaly úvahy o prvním dodatku a o respektování soukromí a svobody Američanů. Nejenže většina zákonodárců odmítá zasahovat do praktik shromažďování zpravodajských informací, aby nemohli být později obviněni z ohrožení americké bezpečnosti, ale v přehlížení obav k narušení ústavy také často nalézají určitý druh osobního prospěchu. Konec konců, analýza ukazuje, že desítky členů kongresu a jejich rodin nedávno prodali akcie bank, poté co uprostřed nestabilního finančního klimatu vyvolaného kolapsem Silicon Valley Bank jednali s regulačními úřady. Když sběr informací vede k posílení moci a zvýšení zisku, tak se mu jen málo který politik odváží stát v cestě. Nyní se zamyslete nad tím, jak se soukromé společnosti staly nástrojem pro shromažďování a analýzu zpravodajských informací. Vláda USA
udělila překvapivě velkému počtu lidí k dnešnímu dni více než 1,25 milionů bezpečnostní prověrku nejvyššího stupně přísně tajné. Přesto každá soukromá společnost, která monitoruje, sleduje, zaznamenává a ovlivňuje spotřebitele, je podstatně špionážní entitou. Obchod s daty uživatelů zažívá boom. Ještě výmluvnější je silná poptávka soukromého sektoru po bývalých vládních špionech. Oblast soukromé špionáže, ve které si korporace a vlády pronajímají agenty, podléhající mizivému regulačnímu dohledu, exponenciálně roste. V rámci vojenského programu Signature Reduction Pentagon dokonce pravidelně maskuje a tají síly provádějící tajné úkoly v soukromých společnostech. Kvůli zvýšenému spoléhání se vlády na externí dodavatele nyní v soukromém zpravodajském průmyslu dominuje malý počet firem. Dáte-li všechny tyto trendy dohromady, tak uvidíte rozsáhlé partnerství korporací a vlády s rozsáhlými dohledovými pravomocemi za účelem rozsáhlého sledování amerických občanů, provozované bez právního dohledu a ve jménu národní bezpečnosti. Každá společnost je informačním aktivem. Rostoucí průmysl, který se věnuje soukromému sběru dat, shromažďuje obrovské bohatství a nevyřčená tajemství. Na vrcholu této soukromé špionážní pyramidy sedí malý počet firem, které zásobují zpravodajské agentury a zákonodárce informacemi, které použijí k interpretaci hrozeb a tvorbě politiky. Světy skryté špionáže a finančních investic nebyly nikdy tak integrované a propojené s vidinou společného cíle profitovat ze shromažďování soukromých informací, se korporátní i vládní špioni snaží předvídat budoucnost tím, že ji přímo utvářejí, a my ostatní jsme pro ně pouze pěšáky na jejich šachovnici. J.B. Shurk píše o politice a společnosti. Toto byl jeho článek, který vyšel na Gatestone Institutu včera 3.8.2023 a je k zamyšlení. Děje se to pouze v Americe. Že zprávy kolem se točí jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole v profiringu a v očích máš pot. Chceš se znova zvednout, zaujmout postoj, další rána našla si cíl. A ty k zemi padáš a ten volský postroj sundáváš z posledních sil. Nedělejte, se mě volá, mně se dejchá bez vás víc. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Lid nazývat chátrou, pocít pravdu svatou, to je váš agilní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet z vaší práce, samej zloděj, lenochalu. Dávají se do křížku, tím co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte, se mě volá,
mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Dej ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, všichni víme, kam to zbylo. Začnu hledat slazáckej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a pulzuje tep. S nálepkou eurobrance otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volat, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sem diktátorů. Vy nadličtí demobloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sem diktátorů. Vy nadličtí demobloci, bando usurpátorů. Soustavně ničená, země má jediná, od Boha svěcená, válkami zkoušená, cizáky koupená, země má jediná, panstvu zaprodaná, kuplířům vydaná, zlaťákům upsaná, je země má jediná. Prodali vodu, veškerý nerosty, dálnice, půdu, louky i cesty, farmáři pod cenou prodávají prasata a kníže staví si baráky ze zlata. Razy a zloději, úplatná justice, ruce si podají, pravice, levice, herci a taškáři, tahle ta směsice, žene nás do zkázy, národe, probuď se. Veškerý nerosty, dálnice, půdu, louky i cesty, farmáři pod cenou prodávají prasata a kníže staví si baráky ze zlata. Razy a zloději, úplatná justice, ruce si podají, pravice, levice, herci a kaškáři, tahle ta směsice, žene nás do zkázy, národe, probuď se. Thank you.
na zastávce postávám a sleduju ten děj. Z procitnutí dostává mě cizinecký rej. Autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma cítit má? Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já. Zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkalo by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla jsem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaret pár. Kousek vedle je hněčí, kebaby stá. Černoch mě pak za rohem slevu vnucuje. V bordelu kde Aziatka Katě stahuje. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já. Zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkalo by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Moji drazí přátelé, zvědavě se ptá, kolik barev na těle ještě nepotkám, kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já. Zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. No a co se týče nějakých zpráv z Itálie, tak tady máme noviny plný článků, co se týče 12-leté dívenky, která byla znásilněna a zdrogována 51-letým Tunisanem v Padově. Je to trošku zdlouhavější příběh, protože samozřejmě nejdříve sice bylo vyšetřování, ta holčička byla nalezena s ním v autě, byla tam vyloženě vidět na ní, že je zdrogovaná, měla nepřítomný pohled a tvrdila, že nechce domů, protože otec je alkoholik a tak dále. Oni se s tímto Tunisanem rodiče znali, protože jsou to majitelé jednoho baru v té oblasti Padovy a on u nich někdy i přespával. Tento Tunisán, tento imigrant je prodejce drog, takzvaný pusher, jak se jim říká. A potom, co ho vlastně ta policie vyslýchala, tak ještě nějakou dobu byl na svobodě. Jmenuje se Saber Balguti a již několik dní po výslechu byl znovu zatčen, a to za prodej drog, protože se u něj při domovní prohlídce ty drogy našly.
měl u sebe 12 dávek kokainu a 2 kostičky hašiše. No a mezi tím bylo pokračováno ve vyšetřování a až teprve teď v srpnu byl konečně souzen. Dnes 4.8.2023. Ten případ se táhne od dubna tohoto roku. Já vám povím, že se svými přáteli, co jsem se setkala, tak jsme mluvili o různých epizodách. Jsou toho plné noviny, znásilnění, ublížení a tak dále. Opravdu to není normální, aby se lidi museli obávat ve vlastní zemi, protože to už nejsou jenom ti imigranti, kteří nelegálním způsobem připluli do Itálie, ale jsou to již druhé generace, které napadají, jsou to baby gangy, tvoří baby gangy a napadají lidi a dělají chaos a opravdu není to nic dobrého pro tuto společnost. Sami vidíme, že například i do Veneta nám tady přiváží stovky migrantů, kteří překročili hranice nelegálním způsobem a města se o ně mají starat, takže opravdu takto by to nešlo. Teď my se blížíme k obrovskému číslu nelegální migrace a to víme přesná čísla, nebo plus minus přesná čísla, pouze o těch, kteří přijdou přes moře nebo připlujou přes moře, ale nemám čísla, nejsou tak moc dobře dostupná nějaká ta čísla a informace o těch, kteří přichází po pevnině. No a je to tady. Ve středu jsem upozorňovala, že se blížíme k číslu 90 tisíc přechodů nebo přejezdů nelegálních migrantů přes moře. Víte, jaké je dnešní číslo? Dívám se na stránky ministerstva vnitra, italského ministerstva vnitra. Je to 91 964. To je neskutečné. Opravdu musím říct, že není nad politiku Matteo Salviniho, když byl ministrem vnitra, jako jediný opravdu dokázal zamezit nebo omezit příjezdy nelegálních migrantů. A dodnes je popotahován u soudu. Nikdo jiný nemá kuráž opravdu to řešit tak, jak to řešil on. Můžeme si podívat pro srovnání s minulým rokem, s rokem 2022. To jich připlulo za stejné období od ledna do 4.8. 42 640 a v roce 2021 jich bylo 30 332. Dneska je jich 91 964. Podíváme se na detaily. Podívám se tady na dny, jednotlivé dny v srpnu. Takže 1. srpna jich připlulo 225, 2. 236, 3. tedy včera 1554 a ke dnešnímu datumu, pozor, k 8. hodině raní 791, takže to číslo bude jiné zítra, protože tam se potom započítá celý den, že jo? Takže to je opravdu neskutečné. Máme tady červenec, 23 639 příjezdů. To je neskutečné. No a je 4. srpna a my zde máme 2806 jenom během 4 dnů. Opravdu takhle se to
nedá dále akceptovat. No a máme tady samozřejmě tabulku národností, takže stále vede tabulku Costa d'Avorio, což je pobřeží slonoviny, Guinea, Egypt, Bangladéš, za nimi je Tunisko, Pákistán, Burkina Faso, Sýrie, Kamerun, Mali a další. 91 964. Opravdu musím říci, že nebo se budu opakovat, že ministerstvo vnitra za vlády ministra vnitra Matea Salviniho opravdu potřebujeme. Bohužel ho nemáme, jelikož Matteo Salvini je popotahován za svoji službu národu, za ochránění nejenom italských hranic, ale hranic celé Evropy. Takže já opravdu k tomu nemám dalších slov, protože bych se nemohla vyjadřovat slušně. A co myslíte? Jakože je nějakým způsobem dostaneme zpátky, můžeme dělat různé bilaterální smlouvy, to všechno trvá roky a roky, kdy musíte samozřejmě finančně podporovat a doufat, že nepotkáte zrovna toho, který má zálusk například na váš zlatý řetízek, peněženku a nedej bože, aby měl v úmyslu nějaké sexuální napadení. Je těžké se jim bránit. Oni jdou rovnou pěstí do obliče, aby vás omráčili. Speciálně teda ti ze subsaharské Afriky. A zde mluvím opravdu o nelegálních migrantech, kteří z určité části toto dělají a konají. Máme zde slušné lidi, samozřejmě. Ti ale nejezdí nelegálně. Takže, co si budeme povídat? Nestrkáme nikoho do jednoho pytle. Mluvíme vždy a jenom o nelegálních migrantech, kteří tropí tyto kriminální skutky. A že tam ta predispozice procentuálně je, tak to je vše absolutně veřejná informace přímo od policie a statistik Národního statistického úřadu. To nejsou pouze domněnky, takže opravdu, jak vidíte, je to velký problém. No a co si budeme povídat, jak jednou přijdou, tak je hned tak někdo zpátky nedostane. Slyšeli jste předtím, když jsem pouštěla informace z YouTube Tomia Okamury, který právě také v dnešní informaci ze sněmovny prohlašoval nebo informoval, že vláda vůbec nepočítá s tím, že by se například měli u nás v naší české zemi vracet zpátky na Ukrajinu ti, kteří přišli z Ukrajiny. Je to obrovský problém a sociálního rázu a samozřejmě i z dalších aspektů. Zemi křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu a
jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach pije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černý květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu i v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou hlávu ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou hlávu ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu zastavme šílenství.